Sušení prádla přírodní cestou je dobré pro prádlo, pro životní prostředí a rovněž vám šetří peníze. Otočný sušák Essential je vybaven nastavitelným deštníkovým systémem Umbrella, jehož ovládání je snadné, je dopínatelný ve dvou polohách a sušící šňůry jsou vždy napnuté. Je vybaven vysoce kvalitními prádelními šňůrami s odolností proti UV záření a s nesklouzavým profilem a jednotlivé šňůry mohou být jednoduše vyměněny. Všechna ramena jsou opatřena speciálními otvory na ramínka, to je ideální k sušení velmi jemného prádla. A je též vybaven robustním závěsným okem pro snadné uložení. Sušák Essential obsahuje umělohmotný držák s uzavíratelným vrškem, který lze snadno upevnit do betonu, takže na zahradě nebo na terase nebudete mít žádnou překážku. Kovový držák do země, který zajistí velmi pevné ukotvení, je k dostání samostatně.